To jsme starý, já vás vítám u mého nového videa ze hry Layers of Fear. Je to hororovka, protože se mi prostě chtěla. Takže jsem si asi všel, že celý můj kalendář je novela Call of Duty, 8 střílečky a tak. Tak se na těch poumenčí v hororovičku. Já se poseru, vy budete šťastní, jo, budou lajky, odběry, komentáře, jo. Bude to super. Nebo dívejte to zase poprvé, co mi vidíte, takhle jako, lixi. On se zvykne, že se vám nelíbí, no. A plastiku kvůli vám nepůjdu. Tak. Začnem. Tak, ok, let's do this. Tak, zapneme, načteme, tak, nová hra, let's do this. Docela se těším. Jo, hra jsem první, to vera jenom první minutu, jo. Děkuji, ještě se. I know how you must feel. Ne, nevíš. Lost, alone, hopeless. Co jsem říkal, neví nic. You probably deserve it. But even for you, there is still a way. Vážně? A way to bring it all back. A co jako? Jsi mi zestratil. The one precious thing you ever truly desired. Slabo a peníze? Finish it. No co tohle video? Protože pokud jo, tak to se nestane. To se fakt, já se budu stydět to vydat. I při editování se budu stydět. Protože já jako úplně nemusím, když se musím čívat na svůj ksicht. Tak, jsme ve hře. Seka to jako kokot, zvykněte si. Jo, sorry, ale je to tak. Takže mám slabý komp. A všetku grafiku. No, tady mám svou grafickou kartu. Slabý, já vím. Všechno mám na low, všechno. Absolutně nevím, co to je, jakože mě tady jdeme half. Hele. Já s tím nic zjistil, já možná, že, no tak zložím taky zvýšit, nemůžu. Takže kvalita, dáme low, prostě dáme tady všude low, ok? Nebudu se restartovat hru, já budu muset, no nevadí, necháme to tak. Tak, dobře. Takže tady máme nějaké psaníčko. Nemáže. Bacha. Profesionální angličtina, řekl by the way, sorry, kdybych se díval trošku jakoby takhle šikmo. Ale já to natočím, jak jsem říkal, na mobil a já to mám s přední kamerou, což znamená, že já se jakoby dělám na sebe. Což asi není úplně nejlepší, ale měl bych se čumět sem. Sem bych se nečumět, že se čumím sem. Jo, je to trošku weird. Jo, takže občas se budu čumět prostě na sebe. Tak, dobrý. Profesionální angličtinář. Jdeme na to. Takže. Ok. Pane. Nedotknul jsem se vaší práce, jak jste řekl. Nedokážu si představit ten bordel uvnitř. A taky byste... Počkat. Jo, taky byste se měl o tu místnost takový víc starat. Pay more attention, jakoby... Pro angličtináře. Já! Prostě se víc starat o to, kde nechám své klíče, že je nechal v tom... Je zamčený! A že je nechal v mém ofisu. Tak, až dobře, když půjdeme, tak se budeme na další místnosti. Budeme se na další místnosti, říkám, otevíráme. Dáme sklep, tak tam nepůjdeme, že jo? Tam nikdy nepůjdeme. Tak. Ježiši Kriste. Tak. Já nás maru nechala vodu volno. Můžu se nějak kleknout. Ručnej ze. Můžu jí zoomovat. Jdu spláchnu. Ne? No pojď ještě. Jak by to zavřem? To tolik nesmí. A jaký ručník, jo, to tady není, to je zase upír. To je normální upír. OK. Takže.
Jo, tady mám ještě kuchyň. Tady který dole nic moc není, ale proč se tam nepodívat, jo. Takže jaký ovocinko, zeleninka, ty vole, krása, fuj. No, prostě obyčejný basement, klasika. Zatím nic scary tady není, nic moc. Jo, hele, ty zvuky mám celkem dost nahlas, tak on se to hodně mě slyšíte. A poradě taky doufám, že ta webka v tom videu taky bude. Jako jestli se něco posere, že mě třeba bude jebat obhezko nebo tak něco. A nebo tam to video slovo mu vůbec nepůjde dát. Já budu tak nasranej, ale tak nasranej. A ok, tak jdeme. Lekli jste se. Já ne. Co prdele? Uvidujte, jsou dvě krásné obrázky. Starý na Francek, vole. Tady můj synovec. Evžen, já nevím, vole. Jsem už nějaký random jména. Co tady máme? Been working all night do... Donny? Počkejte, je Donny nebo Don't? To bude... To je asi jako don't wake me up. Co to je za soukí, ty vole? Nice. Nice. Why are we still here? Just to suffer. Tady ono, tady ono. Nějaký článek. Galaty Grand. Friday. Ale můžete nějak zjistit, asi nemůžu říct se. Čeho aj, oh, ty bože, kde se můžu překládat tady? What the f... OK, dobře. Dobře. Co máme tady? Promiň, nemůžu spát, ta noha se zase ozývá, tak budu aspoň pokračovat v té rozdělané práci. OK. Takže na skrýně. Ba. Ne, okej, okay, jsem řekl jako kostličce ve skrýni. Co tady? Ba, ty koky. Okej. Okay. Jo, ještě musím upozornit. Jo. Já se lékám úplně všeho. Reálně úplně všeho. Tak dobré, mám tady nějakou zakrvácenou místnost. Zamčenu. Zamčíno. Tak. A tu je vedle ten náš office. Okej. Okay. Tyhle, synovec Emil. Nebo nevím, jaký jsme mu to dali jméno. Ale, červená karkulízna. Let's see. OK, moment. Takže karkulka, ne vlastně, vlk stalkuje karkulka. OK. Vodka. Rozmrdáju na hovna. Přilečí se za ně. A je hovno. Jasný, najde bábu, rozmrdají na hovna. Přivěděl pak rozmrdají kar. Perfektní, takhle by to mělo být. Takže klíčky beru. Co pak máme tady? Volal se, už na tebe nezapomenou, těž nic bude, jenom pro nás dva bude to totiž speciální. Slíbila jsi to. To bude speciální, neboj se. Neboj se nic. A další dopis, ježišmarja. Moji drahí příteli, dovolte mi položit jednoduchou otázku. Ztratil jste naprosto definitivně rozum? Když se rovnou neprocházíte růžovým sadem, to mi věřte. Proto jsem vám taky na vlastní riziko po určitém váhání schválil ilustrování jako hlavní náplň práce, blablabla, prostě sračky. Nikdo se stopněte, mě toho to nezajímá. Tak. Takže jdeme, tyhle ty klíčky budou místo jako toho oficu, jsou se jdu, ale určitě jsem viděl další místnost. Creepy! Jsem creepy! Takže. Z dětský pokoj. No tak to nic je, vole. To po mně nechtějí. To po mně nechtějí, abych tam chodil. To fakt ne. Hej, já fakt jako ty lagy mě zase serou, musím říct. Musím se nám
Respektive Alfred tady. Oj, má odečína. A tady od této chvíle už jsem to nehrál. Takže od teďka už to pro mě úplně nový. Kompletně nový. Tak jo. Somebody is in here. Tak, takže my jsme tady očividně nějaký malý, jo? Nevidíme se do zrcadla, okej. Jo, to asi strhnou dolů, že? Já se bojím, ty vole. Ale ještě ne, když to tady můžeme se nějak pravit. Pojď. A nějaké. To je bordel. Rozlamané štětce. Dobré. Zavíráme. Co je tady? Také lahvenky. Ti kokos. Tak jsou dobré ochlasta, ty vole. Tak dále. Další lahvenky. To jsou lahvenky nebo barvy, ale to budou spíš lahvenky. Tak, co máme tady? Nic. Hej vole, to je buď na hovno, hej, já čumím sem, tak. Štětce se, barvy štětce. Oj. Jsem unavená, je mi zle z toho většinou. Z toho většinou dopisování, žijeme v jednom domě pro boha, jako tě. Jak to děláš, sedem se a promluvíme si ještě, jo, dobrý. Dobře. Jdeme na to, já se asi poseru, jo, ale. Prázdný obraz? Oh, moment. To tam nebylo minule, nebo bylo, já nevím. Počkej, get it right this time. Udělej to správně tentokrát. Tak budeme se ještě do skříně. To je zamčíno. Zamčíno. To je zamčeno. Zamčíno. No ty vole. Hej, a co teď jako? Jako asi odejít? To mi... Já se bojím. Fakt reálně, já jsem jako posraný, vole, až za ušima. A. Do prdele. Nechci. Je až slzy mi do píči. Okej. Okej. Já tohle nechci hrát. Ježíš. Já jsem napsal tam nějaký text na tom. Na tom tam na zdi, ale jsem se soustředil na něj. Něco mám tady. Knihy. Ježíšmarja. Já nechci. Čas asi na místnost, vole. Co děláš ty, ha? Vyletíš na mě? No stop, vole. A další knihovnice, okej. Okay. Oh. Going in circle, chodíš v kruzích. Chození v kruzích. Dopis. Jo, takže toto dopise je jasně napsaný, no se vlastně jenom sousedí stěžují na většině bordel. Okej. Okay. Co tady hučí furt? Jo, větrolni! Dobře, pokračujeme. Průván. Kurva. Já to neotevřu. Ok, otevřu. Aha, otevřu. Kot. Kurva, zavři to v okno.
Počkej, až musíme nějaký kód, jo? Ok, hele, hledám, že jsme nějaký tady z těch šuplíků. co jsem říkal? Ne, aha. Pozvánka. Ok, ještě nějaká pozvánka na svatbu, ok, to je... A moment, moment. Aha. Pozvat 9. června ve 2 hodiny odpoledne. 9. června, moment. 9. června ve 2 hodiny. 9. června, 9. 6. 962. Já budu správně. 9. 6. 962? Ne? Aha. Počkej, co? 9. června... No, 9. června se ukáže ve 2 hodiny odpoledne. Že 962? Ne. Hej, to číslo je mi nějaký povědomí, 962. Jako bych ho už nikdy slyšel. Sorry. No dobrý, hej, jako. Jo, šedou zpět, ne, devět. No, tak odsvítit, nebo? Ale jako, jaký může být ten kód? Nějaký notes, no, co to je? OK, dobře, já se pokusím líbnout. Aha! To je zamčený. Dobrý, takže tohoto musíme prostě nějak otevřít. Nože, 9, 6, 2. Divný. To se mi nějak nezdá. 9. června. 2 hodiny odpoledne. It's fucking big brain. Moment, aha. Tak zkusíme to takhle posunout. Co to říká takhle? 8, 5, 1. Ne. To je kód. No, každopádně už tam vidím, že natáčíme. 20 minut vole, jednou jsem se asi posral. Takže to už bude asi konec pro dnešní video. Jo. Sám blíž, ne? Tak. Neuj. A máte můj ksiv přes svoji celou obrazovku. Je takový zvuk. Takže rozhodně dejte like. Pokud byste chtěli víc takovýhle videí, samozřejmě. Dobře, ještě se pokusím nějak vyřešit kód vůbec, nevím, co by to mohlo být. Takže dejte like, odběr, jestli tohle video se zapřete, pokud nějaký máte. Nejdřív po Instagram, má to v popisu. A zatím, čus.